Všiml jsem si, že je v mé komunitě stále zájem o Unity tutoriály a že stále někteří v mé komunitě tvoří hry nebo přichází s nápady, a tak jsem si řekl, že vám tohleto video nemůžu odmítnout. Čau kids lidi, já si říkám Darkrai a zdravím vás po delší době u dalšího tutoriálu z game developmentu v Unity. Dneska bych se chtěl podívat na základ pro vás všechny, kteří děláte 2D hry, protože bych chtěl kouknout na něco, co se vám může hodit pro tvorbu mapy pomocí palet a pomocí takzvaného gridu nebo pomocí mřížky. Mám tady připravenou úplně prázdnou scénu a čeká nás vytvoření všeho, co budeme potřebovat. Budeme potřebovat nějakého hráče a nějaký pohyb. Ten jsem ukazoval už v jednom ze starších videí, takže jestli jste ho neviděli, koukněte na něj, bude se vám hodit. A já si mezi tím toho hráče připravím. Tak jo, já mám svého hráče připraveného, můžu se hýbat, můžu skákat a jelikož jsem nenastavil limit na skákání, tak můžu i takhle levitovat. A jsme tady hlavně kvůli tomu zbytku, protože vidíte, že tady skáču po takové bílé desce, ale já bych chtěl, aby tam byla políčka a vypadalo to trošičku lépe. Ještě co se hráče týče, tak nezapomeňte, že by takový hráč měl mít rigid body, box collider a nějaký skript na movement, aby se mohl hýbat. Takže pokud něco z toho nemáte a něco vám z toho nefunguje, tak se nedivte. Dobrá, já teda odstraním tadyhle tu bílou desku a připravíme si prvně naše políčka. Budeme na to potřebovat nějakou texturu, ideálně mít celý nějaký set políček, klidně můžete mít i obrázek po obrázku, nemusíte je mít všechny na jednom jediném obrázku, ale já jsem si jeden takový celý obrázek se všemi různými políčky našel. Mám totiž přístup ke stránce CraftPix, kde občas stahuju nějaké textury pro hry, abych si je nemusel vytvářet všechny sám. Je to úplně v pohodě, jako vývojáři se s tím určitě setkáte a šetří to neskutečně čas. Jedno políčko by mělo být nějakých 32 pixelů. A my budeme potřebovat tadyhle ta políčka rozdělit a upravit si je tak, abychom z nich mohli vytvořit tu mapu. V první řadě půjdeme doprava, po tom, co jsme si ten obrázek rozklikli. Vpravo máme nastavení celého toho obrázku, máme tady, jaký je to typ textury a podobně. My budeme chtít nastavit typ spriteu ze single na multiple, protože my chceme rozdělit celý tenhle ten sprite na více malých kousků. Pokud je tam single, znamená to, že je to brané celé jako jeden jediný obrázek. Když je multiple, můžeme ho rozdělovat. Zároveň chceme určit pixely na jednu jednotku, to znamená, kolik pixelů zabere jedno naše políčko. Oni v popisu psali, že by to mělo být 32 pixelů, takže já tam napíšu 32. Je to kvůli tomu, abychom si potom upravili velikost té palety a celých těch našich políček přímo v té hře. Pokud by tam bylo větší číslo, tak by ta políčka byla větší než textura, kterou bychom jim dávali. No a další věc, která nás bude zajímat, je až tadyhle níž, budeme chtít vyřešit filter mode. Protože my chceme, aby se nefiltrovaly ty políčka, nebo respektive jejich textura, aby se nefiltrovala podle velikosti. Tenhle ten mod se totiž pokusí, pokud máme ta políčka ve větším rozlišení, upravit jejich texturu a zvětšit ji. Ale to nám je rozmaže a to nechceme. My chceme, aby to bylo přesné, hezky, pixelově, takže dáme point, no filter, to znamená přesně na body, bez jakéhokoliv filtru. A zároveň je dobré upravit si velikost celého tohohle obrázku a jeho resize, to znamená zvětšení, zmenšení a jeho formát. To uděláme tadyhle úplně dolů, můžete to upravovat pro specifické platformy, ale já si to nastavím pro všechny platformy a upravím rozlišení celého obrázku na menší, aby nemusel systém nebo Unity vykreslovat tak moc velké obrázky a aby nemusel vyhrazovat tak moc místa pro tenhle ten obrázek. Takže to zmenším na 512. Já totiž tady dolů vidím limity a vidím, že ten obrázek je ve velikosti 384x256. Pak je tady resize algorithm. Ten zpravidla nemusíte nějak měnit, může to být Michel nebo bilineární, je to celkem jedno, já používám častěji bilineární. Formát je potom už grafický formát, respektive barevný formát. Zpravidla budete chtít používat RGBA 32-bitový pro pixelové obrázky. Pokud používáte jiné typy obrázků, třeba vám bude vyhovovat jiný, ale já používám tenhle ten. To bude všechno, hodíme apply a celý tenhle ten obrázek, který si na dole připravený, se nám trošičku víc zaostřil. Já si ho zvětším. Tohle to je Sprite Editor. Pokud nemáte Sprite Editor, tak ho otevřete přes Window 2D a Sprite Editor. On se vám tím otevře a můžete upravovat všechny sprity, které máte, nebo respektive obrázky. A my teďka, když ho máme nastavený, tak můžeme rozdělovat jednotlivá políčka. Vidíte, že teďka, když potáhnu myší, tak můžu vybírat oblasti. To mě předtím nedovolilo. Takže my si rozdělíme celý tenhle ten obrázek,
Já to udělám automaticky, protože on je tak nějak celý plný a rozdělíme ho pomocí tady funkce slice. Já to změním z automatic na grid by cell size a oni psali, že by to teda mělo být 32 pixelů na 32 pixelů, tak já to tak přepíšu, dám slice, tím se nám to rozdělí a když kliknu teďka bokem, tak nám to vytvoří krásně čtverečky podle každého toho políčka. Hodíme teďka apply, abychom uložili všechny ty změny a vygenerovaly se nám jednotlivá políčka pro celý tenhle ten obrázek. Já pokud bych si ho teďka otevřel, tenhle v seznamu, tak vidíte, že mám všechna ta políčka rozdělená a můžu je použít. Teďka vytvoříme paletu. Paleta nám bude sloužit k tomu, abychom mohli ta políčka využívat a mohli bychom potom kreslit celé té naší hře. Hlásí se Darkrai z budoucnosti? Já jsem to totiž ve videu zapomněl říct, ale je dost možné, že v základu v Unity nebudete mít ty políčka a celý tenhle ten systém těch čtverečků nebo těch políček přítomný. Budete si ho totiž muset stáhnout z Package Manageru. Zpravidla ho otevřete tak, že nahoře zvolíte Window a pak zvolíte Package Manager. On se vám tady takhle otevře. Budete tady mít buď to nějaké prázdné okno, nebo se vám rovnou vyhodí seznam všech možných packageů, které si můžete stáhnout. Zpravidla budete chtít jít do Unity Registry a jakmile se vám všechny ty package v něm načtou, tak si vyberete záložku Packages a v ní stáhnete Tilemap Editor, případně Tilemap Extras, které vám umožní další možnosti, které jsem ve videu už neukazoval, protože by to bylo na strašně dlouho. Tak jo, a teďka zpátky k videu. Takže my klikneme na Window, budeme chtít zase 2D a budeme chtít otevřít Tile Palette. Já už to mám vpravo otevřené a budeme si tam chtít vytvořit novou paletu. V první řadě ale, abychom mohli tu paletu vytvořit, tak musíme vytvořit něco, kam s tou paletou budeme kreslit. Takže my si necháme otevřené to paletové okýnko a vlevo si pod našeho hráče klikneme pravým a vytvoříme si 2D objekt a budeme chtít vytvořit tile map, to znamená mapu políček. A budeme ji chtít ideálně rektangulární, to znamená obdélníkovou. Kdybyste dělali izometrickou hru, to jsou takové ty hry, které jsou posunuté o 45 stupňů a jsou tak jak kdyby z boku, tak můžete mít i izometrickou mapu, případně hexagonální, takže já zvolím rektangulární a nějak si tu mapu můžu taky pojmenovat, já si ji pojmenuji jenom ground. To je super, protože tím máme vytvořené něco, co můžeme zaměřit tím naším štětcem, abychom pak malovali ta políčka. A já si pro jistotu zkontroluji, jestli tadyhle vpravo uprostřed máme vybranou naši zemi. Máme ji vybranou, pecka, takže je zaměřená a můžeme s ní potom pracovat. Teďka je ta chvíle, kdy si vytvoříme naši paletu. Klikneme na to No Valid Palette a dáme vytvořit novou. Nějak si ji pojmenujeme, já si ji pojmenuji jenom Tiles. Zároveň vyberete, jaký je to typ. Bude to stejný typ, jako jste vytvářeli pro tu vaši mapu. A velikost políček je ideální nechat na automatické, aby se přizpůsobovala nastavení těch políček, které máte v tom vašem obrázku, respektive políček, která tam vkládáte, ale kdybyste nechtěli, můžete si to nastavit manuálně a můžete upravovat velikost těch jednotlivých políček ručně, ale já to nechám na automat. Tak dáme create a ono nám to vyhodí nabídku pro uložení, kam chceme umístit tu naši paletu v databázi našich souborů. Tak, mám to vytvořené, mám ji teďka už vlevo dolů a můžu s ní nějakým způsobem pracovat. Ona je zatím prázdná, takže my tam musíme umístit nějaké naše sprity, respektive nějaké naše obrázky. Takže já se vrátím k té naší textuře, k těm našim políčkám, která jsme si rozdělili a přetáhnu je tadyhle do té naší mapy. Ono se vás to zase zeptá, kam chcete ta políčka uložit, protože to musí pro každé vygenerovat nějaký ten preset. Já už jsem si místo vybral a vygenerovalo mi to takhle ta jednotlivá políčka. My teďka přejdeme z toho herního zobrazení na scénu. Mám tady zaměřeného našeho hráče, mám tady kameru a mám tady taky, pokud si rozkliknu, tu naši mapu políček. Takže já teďka vyberu ta políčka, která chci kreslit v pravé části. Řekněme, že chci kreslit třeba tadyhle to a můžu jednoduše táhnout myší a kreslit tím ta jednotlivá políčka. Tak a budeme mít takové dvě nakreslené platformy. Bezva. Máme je přichystané. Teď ale je problém, protože když já tu hru spustím, tak se nám stane, že hráč propadne, protože se nezasekne o to naše prostředí. Ale proč? Teď my jsme si vytvořili jasně místa, na která se může hráč postavit.
My jsme si je sice vytvořili, ale jestli jste viděli to video, ve kterém jsem ukazoval pohyb, tak jsme tam nastavovali taky nějaké kolajdry. Udělali jsme nějaké limity, něco kam hráč nemůže, o co se zasekne. A přesně to musíme určit i tadyhle té naší mapě políček. Takže my si ji vybereme, půjdeme do inspektoru a zvolíme přidat komponent. My ten komponent vybereme ze sekce Colliders a máme tady hromadu různých kolajdrů. Nás ale bude zajímat jeden jediný, a to Tilemap Collider 2D. Takže já ho vyberu a v téhle chvíli, když já půjdu zpátky do scény, tak si můžete všimnout, že kromě takového škaredého žlutého obvodu, tak nám tam svítí takové zelené čárečky. Ony možná budou na kameru hůř vidět. Ale tyhle ty zelené čárečky jsou právě ten náš collider. Je to teda hranice, kam hráč nemůže a o kterou se zasekne, kterou nám automaticky ta mapa vykresluje. Takže já když to zase pustím, tak se už o to zaseknu a můžu se tady normálně pohybovat, můžu tady skákat. A teďka zbytek už je jenom na vás, můžete si taky použít nějakou takovou texturu. Já vám hodím odkaz přesně na tu, kterou jsem použil, do popisku, protože ta je dokonce zdarma, takže si ji můžete stáhnout i vy. Kdybyste ji chtěli použít ve hrách, je to celé jenom na vás. Doufám, že se vám video líbilo, jestli jo a přišlo vám užitečné, hoďte like, můžete se kouknout na moji další tvorbu, třeba Minecraft tutoriály nebo moje povídací videa, kde řeším svoje názory a nějaké dramata, která se dějí ve světě. Mějte se zatím krásně, jestli nejste členové, dost chybujete, takže to můžete napravit a uvidím se zase příště. Čus. Hands up, then we gonna drop.